Vítejte zpátky, nějak to spadlo, Twitch přestal vysílat, tak se musel zastavit vysílání a pustit ho znova. Něco novýho. Dva diváci, zdravím dva diváky, díky, že tu jste, díky, že koukáte. Tu teda o 20 minut později. A pojďme zkusit něco pokračovat. Nicméně, když půjdete sem, tak už si můžete zahrát to, co teďka aktuálně běží. A já jdu vylepšovat. Tak jdem. Tady byl ten Game Over panel. Ten můžu testnout. Tím, že tadyhle energii sfouknu na nulu. Jedna a pět, čtyři, tři, dva, jedna. Puf. A nic. Menší nebo rovno nule, jasně, že jo. Takže tak. Game over. Už by to teda mělo přestat jet. Dva, jedna, nula, drž. Pak se to zastaví. A.
up to. Button. Text start. Na žér. To je tak úžasný, děcka. Load scene 0. Takže game state. Uch, start. Protože jsem to tam nenatáhl, kurva. Buton. Buton. Kde to je, ty vole? Ne, buton. Na co jsem to jebnul? Na text. Jop. Pět, čtyři, tři, dva. Jedna. Jde to. Nikdo vysílá to vůbec? No to vysílá tak, jako jak se tomu chce. No nevysílá. Jo, vysílá. Nikdo. Dobrý. Vysílá to vůbec? No to vysílá to vůbec. No a já bych teda zkusil pustit Discord. To bude hrozná sranda totiž. A nebo se možná někdo dívá a ona to zobrazuje nulu. Protože ono to tak dělá, no. Nevím. Okay. Tvořit server. Stanovovo. Public. Central Europe může být buch. Takže hlasový kanál. Jsem tam. Streamer mode is enabled. OK. A já chci teda invite people. Never expire. Expires every jeden day. OK, tak takhle. Kopírovat. No, to je hustý. Takže dávám do chatu.
A zároveň hlavní stránku. To je přesně ono. Takže takhle. Někdo přišel? Nope, to jsem byl já. Tak, tak. A můžeme pokračovat. Nikdo tu není, fakt tu nikdo není, je to klidně možný. Zaltýrs nějaký. Se v tom trochu ztrácím.
No, jasně. Game over screen chce. Je to náročný na balancování. To nevadí. Ale vysílám, vypadá to, že vysílám. Jsem v pohodě. Backlog.
Nikdo. Nikdo. No, trochu poštrujú tie konstanty. Takže za minútu to môže spadnúť třeba o 30, o 5 let. Maximální energie. 10 třeba. Jídlo za minutu. Třeba těch 30, zkusme 30 na všude. Uvíc ešte. O 50. Za minutu se stárne o 5 let. Čau, Free Jumps. Dobře to čtu? Free Jumps YouTube, čau. Mě to tady zobrazuje 0 diváků, tak nevím. Jestli máš Discord, můžeš se připojit. Můžeš mi zavolat do přímého přenosu. Zkouším. Tak uvidíme, jaký to bude.
Streaming. Jej. Dobrý vousy, dík. Mám je tady trochu proškubaný, ale... Tak, ty seš to? Seš novej? Nikdy jsi tu nebyl u mě na streamu. Jsem to rožnou lampičku. Podle Niku si tě nepamatuju. Nebo o 10. Jo, jakože jsi tu poprvé. Cool. Tak kdyby tě něco zajímalo, tak říkej. Já tady dělám hru za 48 hodin. Jeden. Tak asi fakt jeden. Vítej, Fringe. Díky za follow, díky, že tu jsi, díky, že se díváš. Manej, co tam je dál? Manej per work shift.
Nechápu, jak to děláš, obdivuju lidi, jako si ty. Díky za obdiv, jsou v tom léta dřiny, léta praxe. Léta. Depresivních chvil bez moci a bez naděje a tak. Samý krásné věci. Kdyby tě cokoliv zajímalo, klidně se ptej. Jsem zpět, někdo píše, jsem zpět, nevidím Nick. Hlavíku, vítej. Hlavíku, počuj. Pustil jsem Discord. Takže kluci, jestli máte Discord, můžete přijít do tady téhle místnosti a připojit se do přímého přenosu a zavolat mi v přímém přenosu. Tady je General Room, takže by to mělo jít. Food supplies. Nechtěl. Celý tohle. Jak se bude jmenovat hra? Hra se bude jmenovat Game of Life, si myslím. Jedna na prostředek. Už jsi na Discordu? Zatím mi zdar. Připoj se do hlasové místnosti. Doufám, že to půjde teda. Oprávnění. Everyone. To je co? Já nevím, co to znamená, kurva. Tak takhle třeba. Zdar, Flight Adventure. Co, hlavíku? Už to jde? Zdar, Lopato. Ty brďo. Vy jste všichni byli to na večeři ve stejnou dobu. Dva diváci prý, ale tak jste tu tak jako tři aspoň. Op, op. Hlavík už se připojil, ale ještě nemá puštěný no, mikrofon. Nazdar. Zdár, ty brďo. Tak zkouška, jo? Tohle jste úplně poprvé, co jako pouštím cizí lidi do přímého přenosu a vymluvili. Tak jsou na to zvědavej, v co se to zvrhne. Povídej. Mami, jsem v telke. Mamka se na tebe kouká, nebo na mě se kouká a na tebe poslouchá přes tohle, jo? Ne, mamka neví ani po anglicky. Jaj, však povedáme po česky a po slovensky. Ale aj tak, no. A aký jsme mezinárodní, aha, pozri. Tak za chvíli dorazí to.
Čo je trocha nevýhoda, je, že musím mať vypnutý hlas na streame, lebo potom ťa počujem dvakrát. Jo, je to tak, no. A s tím se asi nedá nic dělat, to je jakože to zpoždění tam bude vždycky. Takže to, tak čekáme na Flight Adventure. A, ne, nikdo tam neskočil. Takže ty jsi zo Slovenska? Hej no. Dobré. 4 lidi, aha, už jsme nalákali další lidi. Pozri se, aha. No jinak, kdo se chcete připojit na Discord, tak běžte tadyhle, normálně jak koukáte na video, tak dole pod videem, tady dole je velký obrázek Discordu, tak na ten, když kliknete, tak se vám otevře pozvánka. Zdar Trachyl, Tomi, jaký je téma? Téma je, prosím tě, jsem to zapomněl, Running Out of Power je téma, takže já dělám hru o tom, jak člověk žije a postupně mu ubývá sil. 5 lidí. Zdar 5 lidí. 8 večer. Prime time koukám. No, a tak já tady mám teďka rozdělaný tohle z toho. Chtěl bych se do toho nějak dostat. Umí to podle typu. Wow, už jsme tu traja. Hej, kdo ještě došel? Lopata. Zdar Lopato, máš vyplé mi krák. A ještě i Free Jumps dorazil. Bu, my tě vidíme. Sorry, zapomněl jsem heslo, tak čekej, jasné. Já mám času. Tak vezmu tady všechny texty a zvětším jim font. Ať se na to líp kouká. Tak. Pamatuju si z Nintendo takovou hru, kde jedeš na motorce, musíš sbírat benzín, nebo ti dojde. Zdár. Zdár, kdo tam? Lopata. Zdár Lopato, vítaj. Aký jsme sociální. Aký má smysl ty? Aký má smysl čo? Discordu. Nevím, mi to přišlo jako taky dobrý nápad. Zapnout Discord a ktokoľvek sa môže pripojiť a dať čo povedať v priamom prenosu. Ja tak, si chcel hlasiť prácu. Chvíľku pauza. Ja pôjdu niečo vyřídiť a hneď sú zpátky. Zatím...